Vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude oblíbenci za rok nebo léto 2022. Mám tu jenom pečující kosmetiku a nějaké parfémy, tak bych vám ukázala, co jsem teďka v létě používala a udělala bych to na dvě části, že teď bych natočila tělovou a v druhé části bych natočila dekorativku. Tak jdeme na to. Jako první bych tady začala vlasama. Mám tu jeden produkt. Oblíbila jsem si tady tento L'Oréal LCV. To už musíte u mě asi znát. Je to obnovující šampon pro dlouhé vlasy. Když je na akci, tak stojí 89 korun. Je to 400 ml. Kupujem ho v Rossmanu a za tu cenu se to hodí. A budu kupovat dál. Další bych vám chtěla ukázat. Mám tu tady tento krém, sprchový krém od Nivea, je to soft, je to ten obyčejný tady s tímto víčkem, krásně jemně voní, já ho používám, protože ho používala naše babička a já mám na tento sprcháč prostě na babičku vzpomínky. Tento sprcháč má 200 ml, nevysušuje, krásně voní a tady tuhle značku budu kupovat nadále dál. Jako další jsem si oblíbila tady od Avonu intimní gel, jemně voní, neštípe mě po něm partie. Krásně se jako nepění moc, krásně se jako umývá a jsem s ním spokojená. Až zase bude v katalogu, ráda si ho koupím. Už mám asi tak budu objednávat, anebo se podívám v drogerce pojinačím, jestli máte nějaký tip na tady tyhle intimní gely, napište mě do komentářů, budu ráda, když mě něco nového poradíte. A já jsem s tímhle strašně spokojená. Můj nejoblíbenější tobě, tady tato garnierka, já už ji kupuju roky, furt dokola, jsem s ní spokojená, neštípe mě v očích. Používají aj Maruška, jak jsem řekla. I ve spotřebováno. Budu kupovat dokola, zase je teďka i aktuálně v Rossmanu za 119 korun na akci. Kdo neskusí, mají víc druhů. Můžete vyzkoušet. Já jsem s tím velice naprosto spokojená. Jsem si oblíbila tady tento čistící gel. Je to od Yes Roche. My to máme v Uherském Hradišti prostřední ulici. Já jsem to měla jako vzorek v časopisu. Vidíte, že tam mám půlku. Krásně to čistí, chladí. A tady s tímto jsou strašně spokojená. Je to asi nějaká italská značka. Nejsou si jistá, abych nekecala. Ale kdyby ho někde koupila, tak si koupím veliké balení. Toto je moje topší, když vylezu z prchy, tak jsem si oblíbila tady tenhle gel. Ne gel, ale tělové mléko. Je to tady to Today, Tomorrow, Always. Je to parfémované mléko, krásně se roztírá. Po koupání nelepíte se, hned se můžete oblékat. Tak a budu kupovat dál, to je prostě jak kdyby můj favorit. Už vidím, že už tam mám polovičku,
strašně rychle mizí a zklamala mě strašně ta vůně. Ale já se potom rozvykládám ve spotřebováno víc. Tak toto je můj oblíbenec léto 2022. Za toto léto oblíbila od Avonu tady tento peelingový gel. Dělám si to jedenkrát až dvakrát týdně, protože tady tento gel je strašně hrubý. Tak aby vám to nerozedřelo pokožku, tu pokožku krásně vypilinguje, odstraní ty buňky. A je to vlastně tento gel z Avonu Planet Spy. Kupovala jsem ho za 70 Kč na akci. A je to je to ten z mořský řas. Vyzkoušejte, jestli máte někde poblíž Avon Lady. Je to výborné. Můžu doporučit. Teďka ji tu mám. Krém. Tento krémik používám přes den. Je to od té značky Bionet. A Bionet a vlastně je to s koenzínem 10. Já jsem ho teďka používala vždycky ráno na vyčištěnou pokožku a byla jsem s tím velice spokojená. A přes léto jsem používala tady tuto lékárenskou Eucerin 50. Bylo to s faktorem 50, jak svítilo v létě to sluníčko. Je to krásný hutný krém, krásně se vsákne, krásně voní lehce. Mrkněte se, dá se to koupit v jakékoliv lékárně a budete spokojení. Jak jsem byla spokojená já? Já uvažuju, že si na příští rok koupím veliké balení tady tohoto jako další. Tu mám sérum s hyaluronem, má to 7 nějakých složek, je to veganské, má to 30 ml, má to takovou průhlednou barvu, má takové krásné kapátko, krásně jemně to voní, jenom si dávat pozor na toto sérum. Dává se na obličej jedna kapička, když dáte toho víc, tak to sérum vám na obličeji strašně bude lepkat. Tak já toho dávám úplně jednu kapilinku a mě to vystačí na celý obličej. Je jedna nebo jedna a půl na celý obličej. Toto už mám druhé balení a jsem s ním spokojená a budu kupovat nadále. Se musím pochlubit, dostala jsem tady tento baleáč body spray, krásně voní, nepotíte se. Byla jsem překvapená, že tady tento body spray prostě je tak účinný. Je to limitovaná edice, tak už se tady tento spray nedá koupit. Škoda, koupila bych si ho zas. A vyhovuje mě a překvapil mě. Překvapil mě, jak je účinný. Má to 0% aluminium, tak jako nemá to žádné soli. Tak opravdu jenom trošilinku, když někam vejdete, tak trošilinku se potíte, ale jako nesmrdíte. Stříknu si ráno. A vyhovuje mě to. Další, tu mám můj oblíbený krémik na ruce. Je to taky Today, Tomorrow Always. Jak mám to tělové mléko, tak aj mám krémik na ruky, abych vonila stejně. Má to takovou krásnou pumpičku. A krásně voní, ruky jsou potom hladké, krásně se ten krém střeba, je takový tekutější a vlastně hned můžete šahat na mobil,
Nemáte potom moc masné ruky, kdo nemá rád. Můžete hned čahat na nějaké papíry třeba, nebo od počítačů na klávesy. Tady tohle jsem dostala a jsem s tím spokojená. A tady tohle si zase opět koupím. Teď tu mám neoblíbenější parfémy. Tak mám tady vlastně, teď používám práci tady tohle. LLE Classic. Voní to, je to napodobenina jak Black Opium. Má to takovou flaštičku, krásně to orientálně voní, sladce. V sladce, já se ještě v práci přestříkávám. Já tam cítím i kávu, je to krásná vůně. Nevím, jestli se to u někoho dá objednat, protože jsem to dostala. A jsou s tímto parfémem strašně spokojená. Já vám tady do rožku dám složení, abyste se mohli mrknout, co ten parfém obsahuje, co ten parfém má ve složení. Miláčka dalšího, tady mám Agir in Capri Lavin, to je taková krásná letní vůně, taková, kde jsem to nosila celé léto, je slabunka, neobtěžuje, asi je květinová, cítím tam nějaké ovoce, zase vám dám do rožku složení, ať se můžete mrknout. Na tady tato na mě v letě vydržela, krásně voněla a jsem s ní spokojená. Vidíte, že tady mám ještě půlečku, že si to ještě ušetřím na další rok. A poslední tu mám síčko Giorgio Armani, určitě každý zná, ale já jsem to používala na večer, ona je trošičku silnější, anebo jsem tady tuto používala, když pršel, když byly v letě chladnější dny. Vidíte, že už tam mám necelou půlku, že si to vlastně taky šetřím. Táto voní po vanilce, táto voní tak silně, takže cítím tam aj něco pudrového, zase dám vám složení tam, ať se můžete mrknout, určitě ho každý znáte, já ho miluju, vydrží na mě hodně, aj jako na ty letní večery byl super, chladnější večery, tak jo. Tak to byl tady tento Giorgio Armani Si. Tak, to byli oblíbenci za léto 2022. Jestli se videjko líbilo, zanechte odběr, zanechte like, já budu ráda za nového odběratela a já se budu loučit. Ahoj!